Ahoj, je tady únor 2024 a vy 10.2. prožijete novoluní ve znamení vodnáře. Chápete, co to je? Je to vaše novoluní a vy z toho zblázníte, protože ve vodnáři se nachází také Merkur. Vodnáři, teď je čas na geniální myšlenky, teď je čas na nová rozhodnutí, teď je čas udělat nějaké bláznivé kroky, teď je čas všem říct, jak to chcete, teď je čas, toto období je prostě obdobím vykročit nový směr. Nejdůležitější novoluní v roce 10.2. novoluní ve znamení vodnáře. Usmívejte se na každého, protože budete velmi přitažliví a lidé budou vědět, že z vás vyzařuje něco, jako že by to byl úspěch, nebo že by to byla nějaké nové dálky, nové možnosti, nové aktivity. Ve druhé polovině budete pod vlivem úplňku ve znamení Panny a to je období, ve kterém jednak se řeší zdraví, ale vodnáři, vy budete ozdravovat své finance. Vy budete ozdravovat své finance, protože vy budete buď jednat s nějakými bankami, nebo budete jednat s nějakými úřady, nebo s lidmi, kteří jsou kolem vás a bude se to týkat financí. Dávejte si pozor na investice, řádně si všechno pročtěte, než něco podepíšete. A vodnáři, víte, jak to máte se sexualitou, je to OK, zamyslete se nad tím. Ahoj!